Hlavní je to, aby ta židle byla příslušná, nebo jak to říct, pasovala k vašemu tělu. Že třeba Aeron se dělá ve třech velikostech, ABC, a záleží na tom, jak jste velký, kolik vážíte. Jo? Že opravdu jedna židle není úplně pro všechny. Jo? Což samozřejmě ne každá kancelářská firma dělá, takže se to řeší tak, že většinou je to hodně jako univerzální a prostě ne každému to může pak sednout. Takže určitě vyzkoušet ty židle, jít si na ně sednout, opravdu si tam ten čas na to vyhradit a vyzkoušet si, jestli se vám v ní sedí dobře. A ty prvky, co jsou fakt nejdůležitější podle mě, je hlavně velký sedák, aby byl dost prostorný a dlouhý, aby vám podepřel ty nohy až skoro vlastně ke kolenní jamce, aby vlastně to tělo na tom sedělo fakt takhle. Nejhorší jsou ty krátké sedáky, prostě na tom se za chvilku zblázníte, otočíte se právě na to, že dáváte si tam nohy a tak, je to prostě hrozný. Když na to Takže, vede i pes. tak to je dobrý sedák. Sedí, pravidelně sedí, leží za mnou a Mělo by co to na být tak, straně. že vlastně tobě, že když si dobře sedneš, tak se opřeš těma zádama, jo? Zase, aby tam prostě jsi neměl třeba mezeru, že? To je pak ta židle No, to je. velká. Jo? To je právě to je o tom zkoušení. Co bych určitě, aby ten sedák byl, může být i anatomicky tvarovaný, to je taky docela dobrý, to třeba tyhle židle mají. Co je super, je výplet zadního opěradla, toho opěráku, když je to vypletený. Jo, protože v létě a obecně, když na tom sedíš dlouho, tak prostě nejhorší, co může být, jsou prostě celokožený židle. A takový ty racery prostě, co jsou ty gameplayery, jak mají prostě ty To už přijde sponzorovaný. šílený, no. No a oni v tom sedí prostě, to je křeslo z auta a on v tom sedí prostě, jako máš nalepenou tu kůži na zádech, jako to je prostě hrozný, to je Já fakt mám všechny, nepříjemné. všechny židle s výpletem a musím konstatovat, že to je No. fakt Ten skvělý. výplet je rozhodně plus a je to lepší pro komfort té kůže a celkově toho sezení. Já vám ukážu Oběra. jenom, takhle tam hodím ten jeden tvůj workspace, kde ta židle je vidět, takhle jenom. Tak povídej dál. Jo. Ona se, myslím, doteďka se prodává, akorát, že je pod různýma názvama u různých obchodníků, ale dá se to najít. Já třeba pak to můžu dohledat a poslat vám to tam. Ty jo, to je židle, na který sedím. Máme všichni stejnou? Bum. Ten hrom byl opravdu ultimátní teď, no. Já mám nad sebou fakt bouřku, no. No, to sem přijde asi taky. No a takhle, opěrka na hlavu, to je už jenom věc luxusu, jako jeho pohodlí, když třeba si čteš nebo odpočíváš, není to, na práci to není moc důležitý, protože tam tu hlavu prostě stejně nedáš, stejně sedíš mírně jako v předklonu. Důležitá je ta synchromechanika, aby se to právě zhouplo, nejenom, že se ti jakoby sklopí to opěradlo, taky jsem měl takový židle, že prostě se ti jen sklápí opěradlo, ale synchro má být tak, že se ti posune sedák a změní se ti jeho úhel. Jo, takže celé to tělo vlastně potom správně funguje. Pojďme se všichni zapnout na tři. Jo, třeba u těch židlí je dobře, když jsme nastavili odpor toho synchra, takže ona tě tlačí podle tvý váhy, jo, jako jak hodně se může zhoupnout, jak málo a tak. Zaretování a pak hrozně důležitá věc, bederní opěrka, která je dobrá třeba i v autě. Tam prostě bez toho se kolo fakt nedá být. Hele, a sorry, s tou bederní opěrkou, já už třeba mám v autě nastavitelnou úplně do šílených poloh, ale vlastně vůbec nevím, jak si ho mám nastavit jako správně. Má mě to jako tlačit do těch zad, nebo Hele, tohle je podle co by to toho, mělo dělat, jako netušíš? musí ti to zpevnit ty záda a musí se tam vytvořit mírně ten prohyb vlastně té páteře, Jo, takže ale nemůže to být tak, jako že abych tam tam neměl sedíš díru. prostě jak, no, jako když máš dutinu a začneš se skládat do vajíčka, jakoby začneš se prostě zakulacovat zádově, jak je to špatně. Jo, takže abych tam měl jakoby prohnutý esko jakoby směrem No dopředu, a aby ta páteř byla směrem k lantu. jo, ale nechci tím říct, že prostě tam máš sedět jako na nějakém španělském učidle, jo, to zase ne. Ne, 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 to ne, to ne, ale principiálně, principiálně, No, protože já si to principiálně tak, právě. aby ti to vlastně zachovávalo tenhle ten lehký prohyb, ale příjemně pocitově, aby to nebylo, že ti to bolí To a znamená, abych jakoby nebyl zhrbený, že vystrčím tu bederní páteř jako dozadu, ale mám ji právě, že spíš dopředu směrem k hrudní nebo Obecně břichu, prostě. u všech Jo. možných činností jsou kulatý záda prostě špatně. Jo, Jo. protože prostě to je tam spousta věcí proč, Já ale jsem to. zrovna jel asi 5 hodin v autě nebo 6 a přemýšlel jsem, zrovna jsem přišel, vzpomněl jsem si, že tam mám ty dvě tlačítka na to nafukování, ty popěrky a přemýšlel jsem, k čemu vlastně, jak by to mělo být správně. Tak Ono díky. když ji třeba nepoužíváš delší dobu, tak potom nebo vůbec a na ní přijedeš, tak se ti ze začátku bude zdát hrozně nepříjemné. Jo, a třeba když jsem přišel na tuhle tu židli, tak taky mě to hrozně štvalo, že mě tam pořád jako něco dloube vlastně dozad, ale ve finále jsem si na to zvyknul a natvaroval právě tu páteř, takže to je prostě. Jo, takhle bych to měl mít správně.
A já ji mám vysunutou na tu nejvyšší, úplně na tu nejvyšší úroveň. A ještě si myslím, že by se to dalo, ještě, že bys nesli dostat. Aha, ale to příjemný vlastně. Tak vydá Tomáši, už teď nebudou nikdy vole záda, jo? Tak vidíte. Hele, máš ještě tím židlím něco, nebo se posuneme? No, to je asi všechno, jenom tady to můžete spojit s tím, s tou podložkou pod nohy, protože to se k tomu váže právě nastavení výšky židle. Když prostě to je tak, že ta židle zase ti je velká, tak se může stát, že si na ní sedneš a vlastně budeš skoro obrazně nohama komíhat nad zemí. Je to takový jako nadnesený přirovnání, ale vlastně to je právě ta chyba těch velikostí, proto je dobrý si vybírat židly na svoji velikost, že když vlastně budeš mít nohy nad zemí, tak se ti bude docházet k největším útlaku vlastně všech těch žil a cév v podkolení, protože se tam budou ty nohy opírat o tu židli. Jo, a když ty si podložíš tou podložkou nohy a mírně se ti zvednou, tak vlastně ten tlak se sníží v tom podkolení a je to lepší. Takže ta podložka může přispívat k relaxaci vlastně nohou tím, že se trošku přizvednou a neopíraj se celou spodní částí o židli. Byť je teda nemáš úplně v tom 90 stupňovém úhlu. Jako. Oni můžou být v 90 stupňovém úhlu a snižuje se ti ten úhel, co svírá pánev, že jo? Jako, nebo tělo jakoby přes pánev s nohama. Jestli mi rozumíš, vlastně, jo, že vlastně kolena jdou trošku nahoru. No. Jo. Ale to je proto, já třeba tu podložku tam mám a vím, že ji třeba používám, já nevím, hodinu, dvě a pak ji trošku odkopnu stranou a ty nohy si dám zase normálně a pak si ji tam zase hodím. Podle toho, jak chci, abych si odpočinul těm nohám, protože jsem víš tou židlí kvůli tomu vyššímu stolu. Prostě jak jsme říkali, nebejte hlavně ustrnulej v té jedné poloze, ale prostě jako trochu to... A hlavně fakt to zkoušet, jo. Opravdu nesnažit se si to nějak nastavit a teď se do toho vpasovat. Jo, to je takový to, když děláte jednu věc prostě několikrát a pořád vám nefunguje, tak ty taky prostě změňte. Jo. Prostě jestli se vám furt sedí blbě, tak něco změňte, ale nesnažte se říct, jo, já to mám nastavený dobře a to je jenom pocit. Jo. Takže třeba vyhodit tu opěrku, třeba vám vůbec nebude vyhovovat, tak ji dá pryč.